I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fall from the upper floor and survive. And survive. And survive. And survive. Ahoj lidi, tady Elomie. A Vavš. A vítejte v další epizodě AI, kdy už začínáme novou misi, předposlední misi, kterou si právě domlouváme s komandrem Rimanahem. Jdeme eliminovat všechny naše nepřátele. A náš mentor nebyl výjimkou. Tak. Všichni zhynou, kdo se proti nám postavili. Ano, včetně toho stolu. Ten jim pošlapu. Ano, ten je Rimanahův. Mu se to moc nelíbí, on se na tebe tak jako divně kouká. Tak jo, tak já slezu. Možná to bylo tím, že jsem předtím za ten stůl naházela všechny ty miny, tak teďka není takový docela haký, možná to nový stůl. Ok, jsme ready, že jo? Mhm. Pomstíme se za všechny krvavé činy. Okay. Okay, tohle to je džianský templ. Bo? Jo, vidím, že už tam máš party. Jo, jo, to nebylo záměr, já tady mám kamarády sebou a oni tady začali střílet do... Jo, on už tam nikdo není v těch dveřích, oni jenom naštvaně střílí do dveří. Teda aspoň... To na to vypadá, no, protože jako moje... Au! Nebudu plat do cesty, protože už mě párka střelí do prdele. Jo, jo, mě taky. A teď střílí sami po sobě. Já počkám, až všichni umřou a pak půjdeme dopředu. Protože já jsem dostala tím jednikanem. Jo, jo, a... se pozabíhám zájem. Ano, takhle vypadá naše jednotka, já se nedivím, že všude posílají nás, jako. To je prosím profesionální AI tohle. Ale počkej, já jsem tam naházela hromadu granátů, to znamená, že ten poslední vleze dovnitř, tak... Okay. Jo, ne, on tam ani nevleze. Au! Já jsem stála bokem. Byl tady už někde? Po mně něco už střílí. O, ne, to nebylo. O. Já nevidím žádné nepřátelé, ale... Já taky ne. Ale něco po mně střílí. Ani se sniperem. Já ani sokem nic nevidím, to znamená jako... Ok, já to risknu, nechám si střelit kousek do zadku. Je, někdo tam je. Jako, ona ta AI by jinak nestřílela. Ale... Už tam není. A já už se taky uklidnila. Jejaj. Just in case. A just in case. Jakmile se začnou přibližovat, tak tam do toho vletí, takže... Jo. Tak já takže tam... nechoď po schodech. Já tam zkusím nevletět. Ano. Au. Jau. Já jsem se do toho vletěla sama. Pořádka.
To mám za všechno. Je, tady spadla váze. Okay. Já do toho vletím se štítem. Jo. Přesně takhle nějak. Naproto. Už můžu nahoru? Jo, sorry, jo. A když tak se vyhýbej oknům, tady budou potom přiletí interceptor. Jo, jinak, vidíš to jsem si vzpomněla. A teď jak jsem hrála to Sunless Sea, konečně jak jsem si k tomu zase dostala. Aha. Jenom to, že jsem si totálně pomatlala všechny klávesy. A úplně jsem zapomněla na to, jak to vlastně funguje a že jsou to v podstatě jako time controls. A tady dole jsou. Já nevím, jestli je to tím, že když chodíš často ze sestrama, tak je v podstatě jak kdyby mentálně pokazíš tím, že jim prostě vykládáš ty své příběhy a podobně. Ha. Ale teďka, když jsem tam byla posledně, tak oni zase zmizeli a tam jako kdyby ti to pořád naznačuje, že oni když zmizí, tak je tam něco podivného a hrozivého o tom, co se toho týká. A já jsem to šla zkoumat a zjistila jsem, já jsem to nedočetla, co jsem zjistila, ale zjistila jsem jako strašně divné věci, které mi zvýšily můj horor, který už tak jako byl dost hrozivý. To jsem říkala, ne, že mi vyskočil námořník z lodi, když jsme se blížili k Londýnu. Jo, to jsi říkala, no. A volal, jsme doma! Hurá! Stůj. No. A potom, když jsem se tam znovu vrátila, začala jsem to pořádně zkoumat, co se to teda stalo. Tak. Tak ten dům v podstatě se zvedl. Au. Jo. To byla kulminace. Jo. Se v podstatě zvedl v plamenech. Začal hořet. A když tak běž tou druhou stranou, já to tady docela úspěšně čistím. OK. A nenech se zabít, když tak moc. Zkusím. Kdyby jsi měl problém, tak si řekni. Jo, budu křičet a utíkat. Au. Bacha, když je tam házím miny dozadu někam. Protože tady je sniper. Tam dole budou ček... No a barák zahořel plamenem těžce. Těch sester. Oh. Povedlo se mi tam zachránit jenom jednu, a to tu nejmladší. Myslím, že to byla ta nejmladší. Která se pak stala mým doktorem na lodi. Sorry. Oh. Sorry. Už bych tam víc nemělo být. Na zbytku myslím, pozabíjeli se nepřátelé a tě pak tady nahoře vyléčím. Yeah, okay. A... Jsem. A ta jedna se mnou odmítá mluvit o tom, co se tam odehrálo. Wow. Takže, a jako já jsem to nedočetla, to bylo hrozně moc textu po sobě. Co jsem tam vlastně viděla a to, a všechno tam bylo plné hororu. Wow. Jako divně už... Ty jo, tam máš party. Tak. Au. Já umírám. Já se na chvilku opustím, protože já jsem byla tak na dvou životech, možná na třech. Takže
Takže teďka jezdím s popálenou, zafašovanou sestrou jako se svým doktorem. Uři. Ne já. Je tam jeden. Jo, v pohodě. Jsou tady tři, ale to nevadí. Dobře, tak. Jak jsem si nevšiml. Ale myslel jsem, že tam. Ale všechno jsou to, všechno, většina z nich jsou duchové. To znamená, jako já se jich zbavuju, tak jakože je vždycky rozprsnu tím, že se do nich chcou. Jo. A je v Guildmaster. Ok, reach extraction point, ale mě se tady líbí, pojďme si ještě mrknout tady kolem. Jak to tady vypadá. Jednak jsou tady různé knihovny. Mají tady bazén. Já jsem mi právě schválně tu sestru ještě pozvala na večeři. Aha. S tím, že třeba s tím, ok, tady se nedá z toho nic vyčíst. S tím, že z ní třeba jako zjistím, co se tam teda vlastně odehrálo, jak se to zaplalo plamenem, nebo co se odehrálo, co se stalo. A ona okamžitě se zvedla od večeře a odešla prostě. Wow, to musí být něco fakt yep. Velkého. Jo, yep. Tady to dál nepokračuje, bohužel. Tady jsou zavřené dveře. Jo. Something sinister is happening there. Ale jako za to, že jsem se tam pak ještě vrátila k tomu rozpalenému spalenému baráku a donesla jsem port report, tak jsem za to dostala ještě prachy, takže... Ještě přijímal post report, jo? No jako to v Londýně ještě z toho přijímali jo. Port reporty, takže... Jo. I když toho byli takový, docela na prášky, jakože, oh můj bože, co se to těm sestrám stalo? No ale my jsme jim říkali, že to není bezpečné, říkám, takové... to je hezké, že jste jim to říkali. Takové hodné slečny to byly, že? Jo, no. OK, a ready na poslední misi? Asi jo. Ale to byla bleskovka. To byla rychlovka tohle. A já vím, že poslední misi tady trvalo hrozně dlouho, jenomže ano, když to tady jako řešíš s malýma zbraněma. A ty máš snipera? Ne. Jo, já mám takový ten to SMG, co se jo, s tím dá snakrovat. Plus s tou mojí novou schopností, tím přesněním, tak je úplně jako zaběhu zabíjet. Oh jo, you served me well, but you are part. Bacha, Rimanak se nás rozhodl zbavit. To je potvora. Jo, to se dalo čekat docela. Vup. A především na tím, jestli se tohoto můžeme zbavit nebo ne. Jo. Dobré. A nevím, jestli jsi to zničil, a já jsem to pak ještě dorazila. Nevím. OK. Nezničil. Možná tady byly nebo dva. Nebo byl druhý. Já bych se nedíval, kdyby tady byl někdo další. Uhni. Jo, zavazí ti, sorry. Jo, to byly tvoji, aha. Jo. Tak to sorry. Oni tam ti tady už nejsou. Aha. Okej. Jo, jsou to noví. Jak mají tady úplně luxusní... počkej, kde seš ty? Ekion? Yurimana servant traitor and son of a bitch. I've been sent here by the High Council of the Secreta. Oh. OK. Tohle to jde jinak než single player. Zajímavé. Aha.
Yes. Tady je to jednoznačně naznačené, co se tam odehrávalo. A v single player tohleto, tady tahle ta diskuze neprobíhá, aspoň co já jsem zažila. To znamená, tam ti nikdy tohleto neřeknou. Kdo co konkrétně dělal. Jo, jo. A tohle to je krásná odpověď. Nothing makes sense, protože nothing really does make sense. Protože nothing is supposed to make sense. Protože všechno je jenom sen.